Vzpomínám. Máte tam co pít, abyste měl? Jo, na mě přítelkyně přinese kávu za chvíli. Přinese kávu, to máte dobrý. Tak jo, tak ona když tam přijde, tak to nevadí. Vám to tam dá. Jo. Kafíčko, vy tam máte ještě ráno. To je ten časový rozptyl, no, diváci. Vy to víte, jsem fázi ještě pracovně pořád pro psaní knížek. Máme mezi sebou 6 hodin. Představte si. To je sranda. A jestli nás už vidíte, diváci, a slyšíte, tak vás tady vítáme v tomto rozhovoru na vaše přání, tentokrát s panem Ivanem Davidem, který vyslyšel naše pozvání. Chci vám moc poděkovat za to, že jste si udělal čas. Ne každý si takhle udělá prostor na třeba underground, nebo ne úplně ty mainstreamová média, takže si toho opravdu velmi vážím a děkuji. A dnešní rozhovor je o vašich otázkách. Hosty nominujete ve skupině na Facebooku, to vy víte, pokud byste chtěli kohokoliv jiného, vždycky můžete nominovat, my nemáme žádnou agendu, napravo, nalevo, nahoru, dolů, nejsme financováni žádnýma neziskovkama, žádnýma ministerstvama, prostě to děláme tak, jak nás to baví a jak vy si přejete. A nemusíte úplně ze vším souhlasit, co tady dneska zazní. My se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, vy se perte o naše právo to říct si. Děkuju za laskavou debatu pod tímto vysíláním. Nikdy neznáte příběh člověka, který je na druhé straně. Což vy byste o tom mohli vyprávět, vidíte, jste i psychiatr. Tak to je docela dobrý, procházet si dneska sociální sítě, vidíte. Vítám vás tady a děkuju, pane Davide. No tak málo kdy je tam vidět vysloveně příznak duševní poruchy, protože my se necítíme být odborníky na zdravou psychiku, ale na rozpoznání duševních poruch a jejich léčení. Takže to se tam, no někdy jsou tam poruchy osobnosti zřetelné, ale jaksi vážné duševní poruchy celkem ojedinělé. My si dneska budeme povídat o ohrožení demokracie a dalších tématech, které vás zajímají. My vám proto děkujeme za sdílení dál. Sdílejte, aby se další lidé zapojili do debaty. Děkujeme vám za vaše komentáře, za všechny a děkuji také případně za odběr. Pokud byste chtěli sledovat mého hosta dál, dal jsem vám po toto video odkazy. Koukněte se, sledujte, doptejte se, prostě pokračujte v té lince, kde jste tady skončili nebo kde jste začali. A také tam najdete odkaz, pokud byste se chtěli potkat osobně. Já jsem jednou za rok teďka v Praze a dělám tam setkání s vámi, fanoušky, máte tam možnost se podívat. A v tomto roce přijali pozvání z minulého roku z relací Pierre Lachaise, Soňa Peková, Honza Rák, Anna Hogenová, William Plotykovič a další. Tak když tak mrkněte, pokud byste chtěl dorazit i vy, pane Davide, můžete, vždycky dáváme lupen zdarma lidem, kteří jsou takhle ve vysílání, takže pokud byste chtěl, doražte. No a... samozřejmě. No, 14. září v Praze a asi bychom začali zrovna tím tématem ohrožení demokracie. Teďka vy jste velmi často v médiích, já jsem sám zaznamenal některé rozhovory na Prima CNN News, vy jste tam vždycky tak seděl, tam vždycky tak sedíte a já si říkám, kdy on vyboukne? Vy vypadáte opravdu tak, jako že vás tam někdo hrozně sere. Promiňte mi to slovo. Zvládáte to teďka? Je to pro vás období, který je náročný? A v čem vy případně vnímáte to ohrožení demokracie teďka v naší zemi? No tak tý první otázce, jestli to zvládám, tak já to zvládám a v tomto smyslu to je komentováno, že mi píší lidé, že jaksi oni na mém místě by asi vybuchli, ale já si myslím, že jsou v tom léta dřiny, aby se člověk naučil určitý kázně a prostě nevybuchoval aspoň předčasně. No. Takže já teda navenek málo vyjadřuji emoce, ale to neznamená, že žádný neprožívám. A lidé, kteří mě lépe znají, tak ty emoce na mě rozpoznají, protože přeci jenom to člověk tak úplně zastřít nedokáže. No. A pokud se jedná tedy o to vystupování v médiích, no tak já si myslím, že nás tak úplně ignorovat nemohou, protože já jsem představitelem hnutí, který přeci jenom se pohybuje kolem těch 10%, takže nás nelze úplně ignorovat. A je to ovšem tak, že naše paní mluvčí říká, já vás všude nabízím a oni vás nechtějí, jo. Protože veřejnost má takovou představu, že o tom, kdo tam přijde za nějakou
politickou stranu nebo hnutí, rozhoduje to strana nebo hnutí. Jo. To není pravda, rozhodují o tom ta média. No, jaká mají kritéria, to asi bude velmi různé. Většinou teda někomu nadržují, my to nejsme z pravidla. No a takže oni si raději tedy vybírají někoho, kdo teda může být snadným terčem nějakého napadání nebo přistižen při nějaký neschopnosti nebo selhání. Ale zase jsou média, já si myslím, že to je asi prima, která zase má ráda, když tam je někdo, kdo teda zbuzuje diskusy a přináší nějaký zajímavý témata nebo neotřelí pohledy, protože oni přeci jenom jaksi žijou hlavně z reklamy a potřebujou, aby se na to lidi dívali. Takže pokud by tam přišel někdo, kdo by byl naprosto nudný, tak by asi jim to moc nepomohlo. Takže některá média zase naopak nemohou si stěžovat, mě asi preferují. No, vy zase máte docela slušnou dráhu. Já teda jenom připomenu, Ivan David, český psychiatr a politik, v letech 1998 až 1999 minister zdravotnictví České republiky v Zemanově vládě, v letech 1998 až 2002 poslanec poslanecké sněmovny, v letech 1993 až 2015 členem ČSSD, působil jste jako člen jejího ústředního výboru. To už je docela řádka let. Je něco, co vás v té politice stále překvapuje? No, tak upřímně řečeno, když budu hodně upřímný, tak ani moc ne. Tak občas se vyskytnou nějaké osobnosti, které neznám, a někdy mě překvapí, že nějaká politická strana jim umožňuje, aby se uplatnili, protože jim nedělají příliš velkou čest. Jo. Takže to je to, co mě trochu jako překvapuje. Teď nechci nikoho jmenovat, ale možná si diváci sami někoho domyslí, jo, kdo teda možná asi by měl být upozaděn spíš, než aby byl příliš prezentován. Tak co mě ještě překvapuje, špatný odhad. Jo, já si myslím, že každý člověk při jakékoliv činnosti tak by měl být schopen odhadnout, co bude dál, co se bude dít, to znamená myslet na víc tahů dopředu. A já mám někdy pocit, že i politici, od kterých bych to očekával, tak postupují metodou pokusu a omylu, že něco udělají, pak teprve na základě té reakce zjistí, že to byla chyba, a pak se snaží se z toho nějakým způsobem vylhat nebo podobně. Takže já si myslím, že je třeba jak si myslet na víc tahů dopředu. Další věc je, že já tady připomenu jednoho slavného sociologa, který rozděloval lidi na dva typy. Jedni jsou ti, kteří se orientují podle radaru, to znamená, že sledují nějaké nebezpečí, které přilétá, a snaží se mu uhnout. A pak jsou lidé, kteří se orientují podle kompasu, kteří si vytknou nějaký cíl a jdou za ním, jaksi bez ohledu na ty překážky. Jo? Ne, že by se jim nechtěli vyhýbat, ale prostě sledují ten cíl. A já mám za to, že my, možná, že je to proto, že ještě úplně ta společnost se nedostala do kritické situace, že se k ní ale přibližuje, že těch lidí, kteří se řídí radarem, je neuměrně mnoho. A myslím si, že společnost, aby se někam pohnula, tak potřebuje lidi s kompasem. Já to vidím v tom Evropském parlamentu, že ti poslanci tam trpí jakousi úzkostí a nevědí, jestli se mají víc obávat toho, že budou v konfliktu s požadavky Evropské unie, nebo budou v konfliktu s občany, kteří jsou potenciálně jejich voliči.
Takže oni vždycky, když ten problém vykrystalizuje, no, tak změní stanovisko a začnou se orientovat prostě podle voličů, protože vidí ty reakce. Čili já si myslím, že by měli k tomu přistupovat principiálněji a jestliže jsou teda reprezentanty občanů, takže by se měli s prominutím vykašlat na to, co od nich vyžaduje Evropská unie, jaká je teda teďka zrovna správná linie a měli by prostě jít podle kompasu za tím, co teda od nich právem očekávají občané. Děkuji moc za vaše otevřené povídání. Co vy na to, diváci? Napište nám do komentáře, jestli to vnímáte obdobně nebo jinak. A já přecházím k otázkám přímo od diváků. Oni jsou rozmanitý, jen abyste věděl, že možná bude taková jako rozmanitá plejáda otázek a my jdeme na ně. Děkuji moc všem, co se zapojujete. Otázka první. Které politické názory nyní považujete za zhovadilé? Proč? No, já si myslím, že jsou to především ty, které vycházejí z nějaké ideologie, z nějakých naprosto chybných představ a společnosti škodí. Jo. A nejde jenom o ty, které pokládáme v České republice za zemské škůdce, jde o ty, kteří škodí Evropě a často sami sebe označují za evropské nebo proevropské. Měli by říkat, že jsou prounijní, to znamená, že se orientují podle toho, jaká hesla nyní dominují ve vedení Evropské unie. Já jsem přesvědčen o tom, že je dobré se prostě být příslušníkem nějaké komunity a jednat podle toho, kam ta komunita směřuje a co je dobré pro její rozvoj. Evropská unie komunitu podle mého soudu nepředstavuje, usiluje o to, aby se tam názory sjednotily nějakým tlakem a ty zhovadilé názory, já bych tady řekl, ty zhovadilé projekty jsou především Green Deal, podpora imigrace, potlačování demokracie pod záminkou boje s dezinformacemi. A to jsou tak ty hlavní, ale jsou tam ještě samozřejmě další, jako je neuměrný zájem o lidi, kteří mají nestandardní sexuální orientaci. Já samozřejmě jako psychiatr je naprosto plně respektuji, mám i řadu přátel, kteří mají takovou orientaci a oni, pokud jsou rozumní, tak si nepřejí, aby jim byla věnována příliš velká pozornost, protože jim to spíš škodí. Jo. Takže takový ty Prague Pridey a jiné Pridey jako vnímají jako něco, co jim nedělá zrovna dobré jméno. Jo. Takže to jsou asi tak ty věci, které bych označil jako zhovadilé, ty, které prostě vycházejí z ideologie a neodrážejí realitu. A u toho Green Dealu je to zejména skutečnost, že se hovoří o klima alarmismu. Je to zejména skutečnost, že ve skutečnosti ta opatření, která mají směřovat k zlepšení stavu přírody a prostě zmírnění těch klimatických změn, tak k němu rozhodně nevedou. Za to dochází tedy k poškození prostě toho, z čeho žijeme, to znamená průmyslu, zemědělství, s tím zatím samozřejmě jdou služby, protože pokud lidé nemají pravidelný příjem, tak neutrácejí, takže spousta dalších, kteří poskytují služby, tak mají problém s uplatněním. Takže to pokládám za problém. Pokud se jedná o podporu masové imigrace, to bych zdůraznil, tak tam jde o to, že ta imigrace vede nutně ke konfliktu jaksi v těch komunitách, kam ti imigranti přicházejí, prostě proto, že ti imigranti většinou mají problém se do té společnosti zařadit.
No tady, pokud jich přichází málo a mají jasné cíle, to znamená, že jsou zváni k tomu, aby zaujali nějaké pracovní místo a žili tedy podle pravidel dané společnosti, tak v tom není žádný problém a dá se dokonce hovořit o tom kulturním obohacení. Ale pokud jich přichází mnoho, nechtějí si prostě osvojit ani jazyk a nehodlají tedy respektovat zvyky té společnosti, kam přicházejí, no tak nutně vzniká konflikt. A to je něco, co prostě nepřispívá k pohodě v té společnosti. Díky moc za vaši odpověď. Tak co vy diváci, napište nám, jestli to vnímáte obdobně nebo jinak. Máme v parlamentu hodně psychopatů. Pane Davide, používáte svou praxi při vyjednávání? Já bych chtěl říct, že já mám samozřejmě vždycky problém s tím, jak kdo definuje pojmy, se kterými se operuje. Takže otázka je, kdo je psychopat. Ten pojem v té klasické německé psychiatrii, která byla převládající v kontinentální Evropě, tak znamenal jakékoliv poruchy osobnosti, včetně těch, které nejsou jaksi protispolečenské. A v té anglosaské psychiatrii pojem psychopat znamená to též, co v té německé, asociální porucha osobnosti. Jo, tak jak se to dneska jmenuje, a prostě ten pojem psychopat se oficiálně nepoužívá, není teda na seznamu duševních poruch, ale jestli to zúžíme na tu asociální poruchu osobnosti, no tak to jsou lidé, kteří působí rozvratně a jakékoliv jejich množství je nadměrné. Takže i když se vyskytne jeden takový člověk ve společnosti, Pojď, asi mě vyskytne. Můžete se skočit pro kapesník. Joj. Bůh vám žehnej. Zdravíčko, se říká, že jo. No, v angličtině je to bless you. V angličtině bless you, u nás v češtině zdravíčko. Na zdraví. Jako ve středověku se prý říkalo chcípni potvor. Což je takzvaná paradoxní intence. Jo? To je jakoby přání, které chceme, aby se nesplnilo. A takže já jsem hovořil o tom, že pokud se vyskytne jeden asociální psychopat, tak to asociální protispolečenský, tak tu společnost rozvrací. A pokud ta společnost má slabou kohezi, pokud ti lidé spolu nespolupracují, tak i jeden člověk dokáže tu společnost rozvrátit. Já myslím, že s tím má kdekdo osobní zkušenost, ať už jde o třeba kolektivy školní třídy, nebo pracovní kolektivy, nebo nějaké společenské organizace, nebo i rodina samozřejmě. Takže jako i jeden asociální psychopat je nadměrný počet. No a teď, co je to asociální? Jo? To, co je z mého hlediska asociální, by někdo mohl vnímat naopak. A že já bych se měl přizpůsobit jejich tlaku na to, jak by se ta společnost měla, jak by měla vypadat. Jo? Takže to může být samozřejmě sporné. Já si myslím, že tam takové osobnosti samozřejmě jsou. Ale teď bych chtěl říct něco podstatného. No, většinou ta účast v Evropském parlamentu je spojena s nějakou předchozí politickou dráhou. Jo? Až to teda vypadá na to, že to je jakési odkladiště vysloužilých politiků. No, třeba v Evropském parlamentu teď jsou tři bývalí předsedové vlády Polska. Jo? Ale prostě jestliže člověk působí v nějaké komunitě jaksi dlouhodobě a je tam úspěšný a respektovaný, tak to znamená, že ti ostatní prostě už měli možnost zkontrolovat, jaké má vlastnosti a pokud by měl vlastnosti špatné, tak by ho vyřadili. Takže jako není tak snadné pro asociálního psychopata, aby tam proniknul, no ale
pan doktor Koukolík, neuropatolog, který píše celou řadu velmi zajímavých knih, populárně naučných, tak používá často ten pojem psychopat právě pro ty asociální poruchy osobnosti. A ten zdůrazňuje, že se často vyskytují lidé, kteří jsou inteligentní a kteří dokáží to, že řadí svoje zájmy nad zájmy ostatních, velmi dobře zakrývat, takže dokáží prostě těžit z výhod, které si prosadí vzhledem ke svým schopnostem a inteligenci a přitom té společnosti škodí, používají ostatní lidi jako na zlepšení vyhlídek na další kariéru a nějaké materiální prospěch a podobné věci. A tito lidé ovšem by z hlediska psychiatrie vůbec nesplnili kritéria zařazení mezi osoby s asociální poruchou osobnosti, jo? Protože většina těch lidí jsou lidé průměrné nebo podprůměrné inteligence, kriminální recidivisti, kteří prostě bezprostředně jdou za svým cílem a vidí ženskou taky znásilní bez ohledu na následky. Jo, co to je úplně jiná kategorie osob, než ti s poruchou osobnosti, kteří jsou inteligentní a udělají kariéru, stanou se řediteli banky a pak teda jaksi zneužívají své moci. Jo. Takže takhle bych se na to díval. No. A teda jaký typ osobností potkáváte třeba v tom Evropském parlamentu? Jsou to zdraví podle vás jedinci, trochu nakřuplí, nebo máte jako nějaký z toho pocit, když se podíváte na tu množinu lidí, která tam je? Vy jste říkal, že to trošku je jak uloží odkladiště. Je to pro nás blbá zpětná vazba? No, říkám, že to na některé lidi působí jako odkladiště, ale prostě jsou tam lidé, kteří už mají většinou za sebou nějakou předchozí politickou kariéru. A protože těch poslanců Evropského parlamentu je méně než těch poslanců národních parlamentů, tak ti, kteří je nominují, se snaží vybírat osoby, které už mají nějakou zkušenost a které teda mohou tu příslušnou stranu nebo hnutí reprezentovat. Takže proto to tak vypadá. Když se ptáte na to, jaká je tam, řekněme, struktura osobností, no tak já jsem kdysi měl přednášku pro psychologickou společnost na toto téma, dost jako se mě vyděsil. Jako musím říct, že všechny duševní poruchy člověka znevýhodňují nějak. Jo, jako každá nemoc člověka znevýhodňuje. Výjimky jsou, samozřejmě existují. Když má někdo třeba extrémní ohebnost kloubu, tak se může specificky uplatnit v nějakých dovednostech a podobně, ale prostě jakákoliv patologie člověka znevýhodňuje. Takže představa, že je tam nadměrný počet jako osob, které jsou paranoidní nebo které jsou egocentrické, tak takové osoby tam jsou samozřejmě, protože těžko se prosadí někdo, kdo je přecitlivělý a plachý. Jo? Musí to být člověk, který má určité sebevědomí a nikoli slaboch, ale člověk, který se prostě nebojí konfliktů. Takže ta struktura je asi trochu jiná než u obecné populace, ale ty rozdíly nejsou nějak dramatické. Jo? Takže jestliže se tam vyskytne nějaký psychopat a odhalí se svým chováním, tak prostě vypadne z toho prostředí, protože je vyštípán, jo? Není znovu nominován. Jo? Tak asi tak. Jasně, díky moc za vaši odpověď. Další otázka od Aleše. Jak se dá diskutovat s lidmi, kteří neprosazují svůj autentický názor, ale jsou jen nástroj k prosazení určité agendy? Jo. No, otázce rozumím, ale pochopitelně je potřeba
je brát jako reprezentanty toho názoru, který prezentují, jako přesto, že můžeme cítit, že ve skutečnosti ani nestojí za tím názorem, který prezentují, že ho prezentují prostě účelově, protože jsou za to placeni, jo, že se nechali najmout jako lobbysté, aby prosazovali zájmy nějaké skupiny nebo nějakého cizího státu a podobně. No tak někdy se nám podaří z toho usvědčit, jo, že jejich argumentace není konzistentní, jo, že prostě něco jiného dělají, něco jiného říkají, nebo názory dramaticky mění, jo, ale prostě většinou je prostě nutné je brát tak, jak oni sami sebe prezentují v té diskuzi, jo, protože oni to berou jako součást profesionality. Tak já mám teda v SPD to štěstí, že já naprosto otevřeně až na některé výhrady říkám svoje názory a nemám s tím problém, jak si v tom hnutí, ve kterém působím. No, takže ne každý má takhle pohodlnou situaci, protože si myslím, že někdy ti lidé se musí hodně přizpůsobovat. Děkuji za vaši otevřenost. Další otázka. Je podle vás možné Evropskou unii reformovat? Jak si lze případně takový postup představit? No, jako teoreticky to možné je, ale předpokladem, ona už ta struktura Evropské unie je taková, že je těžko reformovatelná, protože v podstatě v čele stojí Evropská komise, která jako jediná může předkládat návrhy a ty jsou pak schvalovány jednak Evropským parlamentem, takzvaným Evropským parlamentem a Evropskou radou. No a jestliže v čele stojí úředníci, ti jsou hodnoceni podle toho, jestli plní zadané úkoly, no a ty úkoly jim zadávají představitelé nějakých nadnárodních korporací nejrůznějšího typu, nemusí to být jenom obchodní společnosti, mohou to být například nějaká vojenská nebo jiná politická vlivová uskupení. Takže podle toho ta struktura vypadá a pokud chceme něco změnit, tak to znamená, jak si z dola donutit Evropskou komisi, aby jednala proti tomu zadání, které dostává. Jo, což je jako teoreticky možný, ale představte si, že úředník, který je někým úkolován, aby něco dělal a vy teď jak si zvnějšku chcete donutit, aby dělal to, co chcete vy. Jo, tak. A on je placen za to, co se od něj žádá a je placen za to, aby teda potlačoval snahy o to se tomu vyhnout. Jo. Takže to je samo o sobě dost těžký. Já si myslím ale, že je možné jak si dosáhnout revokace některých nařízení a s tím, že by se dala měnit prostě pod tlakem většiny poslanců, nebo když budou opakovaně neschváleny některé návrhy, které vycházejí z Evropské komise, kdy v opozici bude stát většina poslanců Evropského parlamentu, což je málo kdy, nebo bude se jednat o to, že se nepodaří dosáhnout kvalifikované většiny v Evropské radě, jo, mezi tedy představiteli jednotlivých členských států. Jo, to taková věc je možná, ale to jsou spíše, nechci říct kosmetické, ale částečné úpravy. Taková vysloveně reforma, kde by se změnila celá struktura Evropské unie, to se obávám, že fakticky není možné, protože Evropská unie není žádný stát. Evropská unie je organizace založená smlouvou a ty smlouvy jsou jasně dané
Jo, jsou to teda dvě hlavní smlouvy, no a těmi se všechno řídí v Evropské unii, těmi se prostě měří, jestli to nebo ono je správné nebo chybné. Takže to by znamenalo tedy revokovat ty smlouvy, změnit jejich obsah, jo, změnit prostě ten systém, že by, a mnozí o to usilují, aby Evropský parlament měl zákonodárnou iniciativu, jako mají parlamenty členských států, a ne, že to prostě někde prostě někdo nařídí úředníkům, oni něco předloží a snaží se jenom nepatrně ustoupit, kdyby teda narazili na velký odpor. Takže za těchto podmínek ta reforma je docela obtížná. Já jsem rád za tuto otázku, protože mě vlastně donutila, abych to i sám pro sebe nějak formuloval. Taky děkujeme tazatelům a děkujeme za sdílení dál. Další otázka pro vás. Dana Vejsa do vás se vás ptá, jak vnímáte jako psychiatr nárůst psychických poruch u dětí, teenagerů, v závorce sociální fobie, sebepoškozování a deprese, genderový nesoulad? No, já jsem přesvědčen o tom, že ta výchova dětí v dnešní době je stížená, jak si dost za to můžou prostředky digitalizace, které samozřejmě jsme všichni rádi, že máme, že můžeme trvale komunikovat, ale je německý dětský psychiatr Manfred Spitzer napsal knihu Digitální demence, kde teda popisuje ten negativní vliv jaksi digitálních prostředků na děti, jejich rozvoj myšlení a tak dále. Jo, my jsme chodili ven, měli jsme sociální kontakty se spolužáky, dneska to vnější prostředí už není tak bezpečné a děti drží doma to, že sedí u počítače a hrají hry, spíše než by teda hráli s míčem. Jo. Takže děti mají méně sociálních zkušeností. To není jenom můj dojem, to jsem slyšel od pedagogů a pracovníků, kteří pracují s dětmi. Čili oni jsou jaksi méně odolné, jako méně schopné prostě čelit tlaku kolektivu, protože se s ním méně setkávají, mají s ním méně zkušeností. Jo. Takže to je, myslím, dost podstatná záležitost. To je jedna stránka věci. Druhá stránka věci je to patologické prostředí, které prostě děti, a to zní divně, jo, že děti mají mít nějaké mantinely, aby věděli, co je dobře a co je špatně. Jo. Jestliže jako necháte děti jako řádit, a aby kdykoliv odešli ze třídy a někde se touvali a vrátili se za nějakou dobu a všechno je to vlastně v pořádku, je to normální, tak je to chybné. Jo. Člověk, který nemá vůbec žádný řád, tak začne pociťovat úzkost. Jo, z té situace. Jo. Jestliže děláme nějakou činnost, tak nás to uklidňuje většinou. A když jsme jaksi ponecháni v nucené nudě, tak to vede k napětí. Takže to je jedna stránka věci, jaksi ta z oblasti chování a prostředí, pak je tady druhá stránka věci a to jsou jaksi patologické vlivy, že se rodí více dětí, které mají nějaké postižení, je to zcela nepochybné. Těch důvodů je celá řada, já je tady nebudu vyjmenovávat, ale jsou to záležitosti s komplikovaným porodem a tak dále. Takže těch věcí, které na to působí, je hodně. Ale pokud tam byly zmíněny ty poruchy specificky vyjmenované, to jsou fobie, sebepoškozování. No, to sebepoškozování typicky je záležitost jako vnitřní tenze, kterou ty lidi nezvládají.
Takže deprese, jako smutek, že se těžko vyrovnávají se situací a špatně prostě se adaptují na náročné situace. Jo, čili myslím si, že jaksi ve společnosti, která se rozvíjí normálně a je teda na ty děti přiměřený sociální tlak, tak těch poruch je podstatně méně. Jo. Lidé na to upozorňují. Pak je tady ta věc, že mě učitelé říkají, že ti, kteří učí desetiletí, jo, že se došlo ke změně v tom smyslu, že dneska není ostuda nic neumět, jo. Mít prostě špatný prospěch, že prostě menší tlak na výkon u těch dětí, jo, což pokládám za chybu, protože pokud společnost naše se chce rozvíjet, tak samozřejmě musí zajistit, aby lidé dosáhli nějaké kvality, něco se naučili a to naučené potom uplatňovali. Jo. Pokud prostě vycházejí ze školy lidé, kteří sice absolvovali školu, ale neumějí nic, což je stále častější, no tak potom pochopitelně ty jejich problémy vyplývají z toho, že mají prostě problém se v té společnosti uplatnit, najít vhodné zaměstnání, ve kterém by vydrželi a kde by podávali uspokojivé výkony. No. Já si myslím, že těch problémů je daleko méně na venkově, než ve městě, jako na venkově v té tradiční společnosti, kde ten tlak na ty děti je jiný než ve městě, kde rodiče jsou často velmi zaměstnáni a těm dětem se věnují minimálně. Říká Ivan David, europoslanec. Moc děkujeme za sdílení, případné komentáře. Máme tady další otázku pro vás. Myslíte, že může bublina Green Dealu prasknout ako keď dieťa zakřičí, že císař je nahý? Čo alebo kdo bude tým dítětem? Ptá se Maja Vark. No, tak to je další zajímavá otázka. Já si myslím, že lidé většinou chtějí změny hned a pokud je vyzývám k trpělivosti, tak to berou jako výmluvu, ale k tomu, aby se něco ve společnosti změnilo, tak je potřeba, aby nějakou nepohodu nebo potřebu té změny cítila větší část společnosti po nějakou dobu, aby ta část společnosti, která to cítí, byla nadkritická, aby to byly lidé, kteří v té komunitě mají vliv, jsou to, jak se říká, v Holešovicích opinion makersi. Takže za těch okolností potom je možné, že někdo, kdo má autoritu, jako zakřičí a bude to mít opravdu zásadní význam. Jo, ale jako pokud většina lidí je vůči těm problémům apatických nebo dokonce se domnívají, že ta společnost se pohybuje správným směrem, no tak pak těžko něco měnit. Děkuji za odpověď. Další otázka pro vás. Jana Bartíková, může podle vás o něčem podstatném rozhodnout parlament, ať už český nebo evropský? No samozřejmě, že ano. Protože tam se rozhodují většinou podstatné věci, nikoliv tedy detaily. Jo. Takže detaily jsou jaksi ponechány na vůli lidí a ty hlavní směry se prostě rozhodují nějakými zákony. V případě národních parlamentů, potom tedy ty jednotlivé rezorty prostě mají podzákonné normy, které teda schvaluje vláda, už nejdou do parlamentu, ale ty podstatné věci, ty zákony, ty se schvalují v parlamentech, takže parlament má zásadní význam. Pokud se jedná o Evropský parlament, to tak ten může částečně korigovat Evropskou komisí navržená nařízení. To jsou
jaksi normy, které jsou přímo vykonatelné, kde teda ten národní parlament nemá vůbec možnost do toho zasahovat, nebo směrnicemi, které musí být tak jako tak implementovány, jo? Čili prostě ten parlament sice o tom rozhoduje, ale přijmout je musí. No a v současné době ti, kteří jsou takzvaně proevropští a ve skutečnosti tedy Evropě škodí, podle mého pohledu, tak trvají na tom, aby těch směrnic bylo co nejméně a co nejvíce nařízení, aby prostě ten proces přijímání rozhodnutí nebrzdily národní parlamenty, aby prostě ti lidé, kteří jsou voleni v jednotlivých státech, prostě prostřednictvím svých zástupců nestrkali nos do evropských záležitostí. Argumentuje se tím, že globální problémy nelze řešit nacionalismem. Jo, protože jestliže je ponechána nějakému státu nějaká pravomoc, tak se to taky to vnímáno jako vlastně, že se nechává pravomoc na nějakém nacionalismu. Jo. Tak já si myslím, že to je perverzní přístup, který prostě vede k poškození té Evropy, jak jsme ji znali jako celku, protože brání tomu, aby se lidé rozhodovali podle svých národních tradic a místních záležitostí. A jestliže máme jednotnou směrnici pro Norsko a Španělsko, tak jako se může stát, že to nevyhovuje ani v Norsku, ani ve Španělsku, protože to vymyslel někdo v Německu. Díky moc za vaši odpověď. Pane Davide, další otázka, Marek Hovorka. Jak dopadne podle vás vyšetřování nákup COVID vakcín? Ano. Tady se jedná zřejmě o takzvaný Pfizergate, to znamená aktivitu paní von der Leyenové, která, jak známo, nebo možná to není známo, ale je vyšetřována Evropským soudním dvorem. Ale to vyšetřování po další dobu nikam nevede, což vyplývá, že asi její vliv je poněkud větší než vliv toho orgánu, který by měl teda vyšetřovat její činnost. Existuje také úřad Evropského ombudsmana v Evropské unii, který rovněž tedy tlačí na to, aby tyto věci se pokud možno neprodleně vyšetřily, ale zatím to nikam nevede, jo. Takže a paní von der Leyenová má tolik drzosti, že dokonce se snaží znovu kandidovat na pozici předsedkyně Evropské komise. Takže jako vidím to docela skepticky, ale myslím si, že pokud z trestné činnosti jsou podezřelí ti, kteří jsou ve vedení nějaké organizace, no tak to poškozuje vlastně důvěru k celé té organizaci. Jo. Takže ať se podle toho zařídí. Vy sám sledujete třeba na půdě Evropského parlamentu, že toto téma je stále aktuální pro europoslance, nebo už jako tak jako mávli rukama? Protože v období těch vakcín nebo nákupu vakcín a i potom následně té aplikace jsme zaznamenali pár takových videí, kde pár europoslanců promlouvalo a říkali, jaká informace chybí od Pfizeru, jak to je celý prazvášní, kateří parafrázuji, říkám to velmi zjednodušeně, ano, ale nebylo jich mnoho. Jaká je tam situace v rámci této zakázky? Europoslanci se tím zabývají, jsou zvědaví, nebo to už jako je pryč a už se řeší jenom Ukrajina? No tak ti, kteří se tím zabývají, tak ty prostě to téma nechtějí opustit, jo. Tak jako do čela té iniciativy se, jak bych to řekl, v dobrém smyslu prodral jeden rumunský poslanec, který shodou okolností je členem frakce, která nominovala paní von der Leyenovou. Jo. Je to možná paradox a nezdá se, že on by to téma chtěl opustit. A není sám, jo. Čili ta iniciativa tam pořád existuje, ale jak říkám, je tam příliš mnoho lidí, kteří se řídí radarem a mají jako pocit, že by nebylo dobrý do toho šťourat, jo? Že když už teda
je vidět, že paní von der Leyenová má takový vliv, že se, ne, že se nedaří ty věci vyšetřit, tak bychom to měli opustit. Jo. A jako tenhle ten postoj je nesmírně nebezpečný, protože vlastně podporuje přeměnu společnosti ve společnost totalitní, kde prostě stromy rostou do nebe. A já si myslím, že to je prostě nebezpečná tendence. Já toto téma, já se jim sám teda nezabývám, ale mám velké pochopení pro ty, kteří se jim zabývají, protože si myslím, že vyřešení této věci a vyvození jaksi důsledků trestní odpovědnosti by jaksi velmi prospělo ozdravění společnosti jako celku a naopak. Děkuji za vaši otevřenost. Další otázky pro vás. Erika Králová, zdravím vás, pane doktore. Jsem osoba, co si moc vše bere. Mám smysl pro spravedlnost, což tu nevidím. Cítíte toto též? Jinak doporučuju se víc a zbytek tam není. Tak to zůstává asi v naší představosti. No, můj učitel, profesor Dobijáš, občas říkal takové jaksi velmi vtipné věci v nadsázce a jedna z nich byla, že správná matka by měla trestat děti, když má špatnou náladu a ne když zloběj, jo? Protože když je trestá jenom když zloběj, tak oni potom si do života nesou chybnou představu, že na světě existuje spravedlnost. No, tak to je, jo. Prostě bohužel nás vždycky realita nutí, abychom přijali jako fakta věci, které jaksi neodpovídají našemu smyslu pro spravedlnost a pro pořádek, abych tak řekl. Takže když je někdy ví, tak je to pro tu společnost příznivé, protože je to ten, kdo nemávne rukou nad nepravostmi. Ale on sám současně trpí. Že? Takže pokud někdo je takto citlivý, tak by měl být také dost silný, aby to unesl. Jo? To vnímá, ale současně ho to nepoškozuje. No? Nevím, jestli jsem tu otázku zodpověděl, ale taky nebyla dokončena ta věta, takže... Já myslím, že ta zadatka je vděčná. Děkuju za to, že jste se tomu pověnoval. Malty King, proč nepodporujete mírový plán ukrajinského prezidenta Zelenského? Já ho nepodporuju, protože není realistický. Nemá šanci na uplatnění a já pana prezidenta Zelenského, a teď je již na místě pochybnost, jestli by měl být nadále prezidentem, protože prostě nebyly vyhlášeny prezidentské volby. To, že je nadále prezidentem, tedy neodporuje ukrajinské ústavě, ale naší ústavě by to odporovalo, já například. Takže já ho nepokládám za člověka, který by tu zemi řídil demokraticky, já ho pokládám za nástroj totality a ten režim, současný režim na Ukrajině pokládám jednoznačně za totalitní. Takže jestliže oni souhlasili s tím, že se stanou jaksi nástrojem cizích zájmů a že prostě povedou válku s jadernou mocností, ve které tedy nutně jsou neúspěšní, no tak si myslím, že prezident Zelenský za to nese velkou odpovědnost. A to, že k té válce došlo, bylo do značné míry tím, že Ukrajina nerespektovala to, co tam vždycky respektována bylo, a to, že tam žijí lidé různých národností a ta násilná v uvozovkách ukrajinizace prostě vedla ke konfliktu v té zemi, se kterým se dalo počítat a který byl podle mého názoru úmyslně vyvolán. Čili je tam docela dost lidí a oblastí, kteří si nepřejí žít v totalitní společnosti, jaká se na Ukrajině sformovala. Já bych k tomu řekl, že ukrajinský lid
jako celek, bez ohledu na to, jestli se někdo hlásí k rusínské, ukrajinské, ruské, běloruské, tatarské nebo jaké národnosti. Ten ukrajinský lid tady byl, je a bude, ale ten režim tady nebyl, je a nebude. Takže podle toho je potřeba k tomu přistupovat. A prostě některé války vedou k rozpadu říší. Jo. Já připomenu jenom Rakousko-Uhersko, kdy císař František Josef byl varován před tím, aby vstupoval do té války, protože to napětí v jeho říši byly takové, že to nutně povede k rozpadu toho státu, a taky se to stalo. No. Čili tady prostě ta země, která je vnitřně nejednotná, jestliže jde do válečného konfliktu, tak riskuje svůj rozpad. A ten mírový plán, který chce vrátit věci před začátek toho konfliktu, a ten konflikt nezačal v roce 2022, ale v roce 2014, jako zneužitím oprávněné nespokojenosti lidí na Majdanu a prostě uchopením moci tím současným režimem, tak prostě do této fáze se ta země dostat nemůže, ať si to někdo přeje nebo ne, prostě ten plán není realistický. Co vy na to, diváci, napište nám své názory a děkujeme za případné sdílení pro debatu. Další otázka pro vás, vám děkuju za vaše odpovídání. Martin Bedavský. Proč je téma podpory rodiny a porodnosti původního obyvatelstva v Evropské unii na jednom z posledních míst? No, abych řekl, že to není výstižně formulováno, protože něco takového tam neexistuje vůbec, takže o nějakém posledním místě nemůže být ani řeči. A vůbec hovořit o nějakém původním obyvatelstvu je něco, co se v Evropské unii netoleruje. No, čili prostě je tam snaha zcela zjevná o výměnu obyvatelstva, protože je normální, a byli jsme na to zvyklí, že existuje nějaká podpora rodiny, podpora porodnosti, aby se prostě ta společnost reprodukovala z vlastních rezerv, abych tak řekl. Tady je snaha úplně jiná, a sice nahradit to obyvatelstvo jaksi z dovozu, abych tak řekl. Jo, čili prostě vůbec není snaha není to snaha dokonce ani v České republice, tady nic podobného nevidíme, že by tady byla nějaká bytová výstavba jaksi zaměřená na mladé rodiny nebo podpora rodiny nebo něco podobného. To tady prostě není. Takže já to pokládám za velmi rizikovou záležitost pro další vývoj. Pokud nám ovšem ten vývoj není lhostejný, nebo pokud, a jsou takoví lidé, není někdo přesvědčen, že prostě tak to má být, že máme zmizet a že tady má vzniknout nějaká světlehnědá rasa prostě lidí, kteří budou prostě povolní a budou rádi, když dostanou nějakou příležitost k nahodilému zaměstnání a budou se snažit postupně se vzájemně vybíjet a vymírat, tak aby tady bylo dosaženo té takzvané zlaté miliardy nebo půl miliardy sloužící jaksi vlastníkům nadnárodních korporací k obsluze jejich majetku. Díky za vaše vyjádření. A Šlan se vás ptá, jak vyčlenit psychopaty ze společnosti, aby nebyli v důležitých funkcích. A je to vůbec možné? Tak bychom se tady o tom povídali, pokud byste k tomu chtěli něco ještě. No, je to možné, dochází k tomu naprosto běžně, prostě proto i v rodině, když zjistíme, že nějaká tetička prostě provádí v té rodině rozvratnou činnost, no tak se s ní prostě nescházíme a ona je z té společnosti vyčleněna. Jo, tam to jde relativně snáze, hůře to jde s lidmi, kteří nám vládnou, ale jak jsem řekl, většina těch lidí se znemožní dřív, než se dostanou k moci. Jo, pokud
Pokud ale, a to je v podstatě, tím je ohrožena každá komunita, každé politické uskupení, že se tam přeci jen k moci jak si proderou lidé asociální, no tak to samozřejmě vede k přeměně té společnosti na totalitní a jejímu teda faktickému rozvratu. Jo. Prostě nebude v té společnosti souhlas a bude to jako v té písničce buď ještě rád, že nejsi pár inčů pod zemí. Jo. A kdyby se tedy měl vydat nějakou diagnózu, teďka máme u vlády pětikoalici, pan premiér Fiala má poměrně nízké preference a oblíbenosti. Co to pro vás je? Registrovala společnost správně některé ty impulzy, nebo se společnost, nebo je prostě společnost teďka demotivovaná po covidu? Je to podle vás kombinace toho, nebo je to vyloženě osobnost pana premiéra, která tak dráždí a už tak ty lidi vidějí některé věci, které nesedějí, když je tam zjevně kultivované vystupování, pomalá řeč, velmi profesorská. Jaká je ta vaše diagnoza? Jak vy vnímáte tu osobnost? Já si myslím, že pan profesor Fiala měl velmi málo příležitostí se znemožnit před volbami. Sice mohl veřejně vystupovat, ale prostě lhal, lhal a lhal. Jako dnes je usvědčen. A to, aby byl usvědčen, k tomu měla dopomoci média a demokratická diskuse. Protože ta demokratická diskuse byla potlačená, tak on si říkal, co chtěl, zatímco jeho oponenti byli konfrontováni s různými, často i jaksi vymyšlenými báchorkami o jejich zločinné činnosti nebo neschopnosti, tak pan profesor Fiala vůbec konfrontován nebyl. Jo? Takže jestliže se to všechno převedlo na konflikt mezi zlým Babišem a hodným Fialou, tak zlý Babiš byl médii, kromě svých vlastních, ze všech stran atakován, zatímco Fiala byl veleben. Kdyby existovala demokratická diskuze, a tím navážu na to, co jsem tady řekl, tak by se toto nemohlo stát, protože by byl pan profesor Fiala usvědčen z toho, že nemluví pravdu, a prostě bylo by ukázáno, že to není člověk, který si zaslouží veřejnou podporu. Co vy na to díváte? Jestli jsem tu otázku zodpověděl v celém rozsahu, protože jsem zapomněl tu přesnou formulaci. Já to necháme na divácích. Napište nám, diváci, jak to vnímáte vy, jestli máte podobný názor nebo jinačí. A jak to třeba na vás působí s odstupem času? Osobnost pana premiéra Fialy, jestli třeba naopak teďka se vám to jeví, že tam je nějaká možná zpětná vazba, nebo sebereflexe, nebo zda se naplňují ty věci. Schválně napište, jak jste na tom vy. A já jsem si všiml, pane Davide, že oni často říkají, že neumí komunikovat tu dobrou práci, kterou dělají, že to je jejich chyba a že dělají skvělé věci. Nicméně my jsme tohoto slyšeli od předchozích vlád, to takové velmi časté, řekl bych, až kliše. Je podle vás funkční v tomto případě, protože na druhou stranu tato vláda se potýkala opravdu třeba s tím konfliktem, řešili ještě dopady covidu. Máte pro některé věci pochopení z těch jejich kroků, nebo je to ultimátně všechno tak špatný, jak se to některým lidem jeví? No tak já pro to pochopení nemám a myslím si, že toto je poměrně naivní výmluva, protože jestli má někdo bezbřehou možnost ke komunikaci svých úspěchů, tak je to právě tato vláda. Takže pokud tvrdí, že teda špatně, že o sobě špatně hovoří nebo nedostatečně se chválí, tak si myslím, že to je směšná výmluva. Prostě skutečnost je taková, jaksi objektivní
situace je taková, že situace v zemi se zhoršila, hospodářská i sociální, a že to nejsou jenom objektivní příčiny, ale že ta vláda má na tom dokonce rozhodující podíl, podle mého soudu. Děkuji za doplnění. Další otázka pro vás, Stanislav Domanský. V politice pozoruji stále více fanatiků, co jsou plně nenávisti vůči komukoliv. Kdo zpochybňuje tu jedinou pravdu? Dá se s tím něco dělat? No, já si myslím, že musíme lidi učit racionálnímu pohledu na věci. Jo. Já jsem byl taky překvapen, nebyl jsem na to zvyklý ani z českého parlamentu, když je pravda, že jsem byl jeho členem před čtvrtstoletím, tak nebyl jsem prostě zvyklý na to, na takovou velký podíl fanatiků mezi poslanci Evropského parlamentu. No, to jsou lidé, kteří vůbec neberou v úvahu realitu a prosazují nějaké svoje představy podle zažitých narrativů a jsou bezvýhradně přesvědčení o tom, že mají pravdu. A i lidé mimo politickou sféru tomu podléhají. Já si myslím, že to lidé se rozhodují podle informací, které dostanou a jsou schopni je zpracovat. A že těch informací objektivních se jim nedostává, to je prostě důsledek práce médií, která prostě štvou lidi proti sobě. Dříve tady existoval ten korektiv, který spočíval v tom, že všechny politické strany měly svoje noviny, které měly svoje redaktory. Ten redaktor si mohl jaksi vybrat, v kterých novinách bude pracovat, ucházet se tam o práci podle toho, jak mu názory té politické strany seděli nebo neseděli. Dneska nic takového neexistuje. Celý ten mainstream mluví jedním hlasem, čili a mluví tak, že štve jedny proti druhým. Naprosto jednoznačně má proto tyto prostředky a navíc je tady něco, co se velmi falešně nazývá občanskou společností. To jsou neziskovky, které jsou za to dokonce placeny, aby podporovali nenávist. Ta záležitost není nová, protože už Karel Čapek napsal takový pěkný aforismus, kdy novinář říká: nežil jsem nadarmo, jenom co nenávisti se mi podařilo vyvolat. A to napsal ve 30. letech a on sám byl novinář, jo, takže viděl, že tady je ta tendence k zneužívání moci a zneužívání toho prostředku, to je takzvané sedmé velmoci, jak se tehdy říkalo, ale dneska je to v daleko masivnější míře. Čili lidé přijímají informace jednostranné, velká část lidí je přijímá nekriticky. Jo, to je i otázka jaksi osobnostního vybavení, protože mezi osobnostními dimenzemi je i dimenze tendence ke konformismu. Spousta lidí prostě ty názory sdílí s těmi lidmi kolem sebe a není vůbec schopna je korigovat. Jo? Říct si prostě to, co tady ty ostatní kolem mě říkají, to jsou blbosti. To bych neměl ten názor dostávat. Oni se toho prostě chytí. Jo? A těch lidí, kteří mají velkou tendenci ke konformismu, je docela značný podíl. Takže to jsou všechno podmínky pro to, aby se ta nenávist jako ve společnosti živila. Jo? Je to prostě snaha ostrakizovat lidi s jiným názorem a vinu na tom nesou ti, kteří ovládají média, ovládají neziskovky a finanční prostředky, které umožňují korupci médií a neziskovek. To jsou viníci. Co vy na to diváci? Souhlasíte, nesouhlasíte, jak to máte? Napište, děkuju za laskavou debatu. Já tady dám ještě pár otázek, aby jsme byli v nějakém relevantně dobrém čase. Máte ještě chviličku? No, já mám čas až do 2 hodin odpoledne, to je ještě skoro hodina.
Tak já tady dám ještě tři otázky z těch, co v anketě získali nejvíce hlasů. Šarina Princová, považujete svoji profesi v politice jako výhodu? Jak se vám jeví česká politická scéna z pohledu vaší profese? No tak, že to je výhoda, tak to často říkají lidé jako s mírnou nadsázkou, protože se těžko jaksi srovnávají se skutečností dosti podivného chování některých politiků. Jo. Takže má jako pocit, že já jako se svojí profesionální zkušeností jsem jaksi lépe schopen se v tom prostředí pohybovat. Jo. Já nevím, já si myslím, že ta profese mě především dala nebo donutila mě k tomu, abych byl tolerantní, jo? Abych byl jaksi maximálně tolerantní, abych vyslechl všechny názory, abych nespěchal s úsudkem, abych si ten úsudek udělal až po tom, co zjistím maximum informací, jo? Že člověk prostě nemá dělat diagnózu dřív, než prostě má k dispozici jaksi anamnézu, objektivní pozorování a vzadu dalších vyšetření, abych tak řekl. Jo, čili to patří k té profesi a určitá výhoda to je, ale jako kdybych byl jaksi lékařem v jiném oboru, tak ta výhoda by byla zachována, jo, protože bych prostě byl zdrženlivý s tím, nebo si to myslím, že bych byl asi zdrženlivý s tím dělat si předčasné závěry. Děkuji za odpověď. Další otázka pro vás, Franta Vopršálek. Lze 100% odhalit psychopata na psychiatrickém vyšetření nebo rezonanci, detektoru lži a tak dále? Já si myslím, že to 100% nelze, jo? Že prostě ta ambice být 100% úspěšný je nepřiměřená, musíme vždycky prostě počítat s tím, že část věcí zůstane neodhalena. Někteří lidé jsou mimořádně sociálně zdatní a přitom jsou asociální, jo, takže prostě dovedou oblbnout každého, mají vysoké IQ, velkou sociální zkušenost a dovedou prostě manipulovat s lidmi, takže já setkal jsem se s tím opakovaně. Musím se přiznat, že i sám jsem byl prostě někým podveden, že jsem špatně jako vyhodnotil to, co mi říká a uvěřil jsem mu, jo, a teprve dodatečně prostě se ukázalo, že jsem se mýlil, jo, takže já nejsem samozřejmě ten, podle kterého by se měl určovat, jestli něco je nebo není možné, ale prostě mám vlastní zkušenost tím, že to je často nesnadné. Jo. Samozřejmě u naprostého primitiva z IQ 80, kriminálního recidivistu, který je primitivně potetovaný po celém těle a hovoří agresivně, tak tam asi nebude mít pochybnost ani like. Jo. Ale prostě u těch osob, kteří tyto vlastnosti jaksi nemají a mají vysokou inteligenci, jak jsem o tom už hovořil, tak tam to je obtížné. Děkuju. A poslední otázka, Martin Bedavský. Proč je takový problém upozorňovat druhé, že se dopouští argumentačních faulů, ad hominem a tak dále? Bojí se toho TV moderátoři? No, TV moderátoři jsou někdy taky TV manipulátoři, jo? Takže oni jsou někdy prostě rádi, že zazní argumenty, které jsou podpásové, prostě proto, že jsou ve prospěch jejich chráněnce, abych tak řekl. Jo. To se týká spíš tedy takzvaných veřejnoprávních médií, než médií soukromých, které jsou pod tlakem, aby měly velkou sledovanost a proto se musí chovat slušněji. Jo. Takže nedostávají prostě peníze, nejsou nekontrolovatelní, takže to je ten důvod. Ale já si myslím, že rozpoznat ty fauly, že to vyžaduje možná i určitý trénink, jo, aby si to člověk uvědomil, že teď právě jsem se stal obětí nějakého argumentačního faulu,
některé ty argumentační fauly jsou ne tak snadno rozpoznatelné jako jiné. Jo. Existuje jich dlouhá řada, obávám se, že ani já sám bych je nerozpoznal i přes svou dlouhou zkušenost všechny, které proti mně třeba byly uplatněny. Říká pan Ivan David, europoslanec SPD, hostem dnešního vysílání na vaši žádost. Já vám chci moc poděkovat za váš čas i za to, že jste dal tolik prostoru divákům mimo jako mainstream do toho online a že jste odpověděl na jejich otázky. Vám divákům chci poděkovat za vaši iniciativu a za vaši přízeň. Opravdu moc se toho vážím a veškeré odkazy na mého hosta máte dole pod tímto videem. Pokud byste dál chtěli sledovat, tak určitě sledujte. Také tam najdete odkaz na živou akci. Pokud byste chtěli přijít, přijďte. Moc rád vás potkám osobně po návratu z cest pracovních světem. Spisovatelská činnost mi dává zabrat. Píšu pro vás, píšu, dám vám vědět. No a máte vy něco ještě na srdci? Ivane, máte něco? No já samozřejmě jsem rád, že mi někdo děkuje, ale já se přiznám, že já z těch otázek mám taky prospěch, protože mě to nutí, abych prostě zvážil vlastní argumenty a zamyslel se nad věcmi, které by mě samotného třeba nenapadly. Takže já taky děkuju. Bylo to moc super. Lidi mají rádi v těchto relacích, že mají prostor si vyslechnout daného člověka bez skákání do řeči a že chápou pak věci více v kontextu. Pokud to tak máte, diváci, tak vám děkuju, že mi to dáváte vědět. Taky se to pořád učím, nejsem žádný profesionální moderátor a pokud byste chtěli další hosty, tak si je určitě nominujte ve skupině Zákony bohatství, tam má prostor každý. Pokud byste chtěli slyšet nějaké oponentní názory proti mému aktuálnímu hostu, tak určitě také nominujte. My zveme, když člověk přijme pozvání, tak se tady objeví, nemáme žádnou agendu. No, já vám přeju všechno dobré. Ivane, aby se vám dařilo ve vaší práci, ve vašem životě, aby byli správní příznivci, správní kritici a abyste zase nám třeba o sobě dal vědět. Pokud byste si přáli diváci pokračování, jděte vědět, můžeme se propojit. No a těším se na vás dalších relací. Vidíme a opatrujme se. Děkuji za pozvání.